Takže, ahoj lidi, já jsem Jara, já vás vítám u mého dalšího videa. A dneska si společně ukážeme jeden z prvních snapshotů na 1.13, přesněji řečeno 18B07C. To je nový snapshot tady na 1.13, jak jsem řekl. A Tidelands upravuje k moře, nová zbraň a takovýhle věci. Teď se to prstíme. První věc, kterou si ukážeme, bude něco pod mořem. Takže pod vodou se nyní generují takové divné řasy. Zrovna to, co se tak díváme, tak to je podmořská tráva a tady do všude můžete vidět řasy. Později by tady mohly být a i korály. Nejsem si každý, ale bylo tam ukázáno, takže asi jo. Takže normálně se tady generujou, jak si můžete všimnout, ale zatím jakoby že i mouška to za logo využijeme. A postgate, ty řasy, můžeme, se když to nedá vykraftit, ale tady dried kelp block, co brodě se to neumí angličtinu, tak je to vysušený řasy a je to z nich udělané něco jako zase na blok. Tak dále bych se asi ukázal tady, co se dá dělat s řasama. Takže Tidelands máme řasu, pokud vykopeme, vypadá přesně nějak takhle. A pokud ji dáme do pece, tak se smějí píkat a dostaneme z toho vypečenou řasu, která vypadá takhle. Je taková divná, ale později tady bude i recept, jak z těch vysušených udělat přesně tyhle. Tak to bude určitě hezký. Nějaký nový design, můžu sestavit třeba nějaký dlaždičky. Takže určitě se dá využít. Tak si ukážeme moby a jak je můžeme využít. Prvním novým mobem je želva. Želvy se generují normálně v oceánech, tak zatím je v rybníkách, nevím, jak tak dál bude. A želvy, pokud dostanu že rybu, tak si nejsem jistý, tak zahrabou do písku, no, začnou hrabat a oblíbí se tyhle ty želvové vajíčka, což jsou prostě vajíčka. Později budou praskat a až v nich budou prostě malinký želvátka, nevím, jak se to řekne, tak ty jsou tak malý, ukážeme si je klidně, ty jsou takhle strašně malý. Ale zombíci a ostatní věci na ně útočí, což trochu nechápu. A co to je? Tady je hlavička malá. No, ty jsi zabil, to není zlej. Tím se rovnou můžeme dostat tady k tomu, co se stane. Pokud malá želva dospěje, a zde zní to ta velká, a vypadne z ní ta skewed, no nevím, jak to mám vyslovit. A to znamená, že to je ten krunýř, když byla ještě malinká. Z toho krunýře, pokud bude nějaký kraftáku, tak můžeme udělat helmu, která se jmenuje Tartar Shell. To si můžeme dát na hlavu, ještě je taková želví helma. Já mám sotva tady vidět oči, ale to nevadí. Ze stran má takové pásky, které se mi líbí jako na vojenský helmě nějaký. A pokud jste do vody, tak já zrovna tak mám efekty, ale když to vypiju, tak mi zůstal water breathing na 10 sekund. Teď jako můžeme tak plavat, nebo se nadechnu a mám znovu 10 sekund. Nadechnu, znovu 10 sekund. Tak to funguje. Tím se rovnou k plavání, normálně se zvyklí, že plavete takhle. Já si říkám, jo, to je nuda. A takhle, když jde sprintovat, tak je tady nová animace plavání. A to tahle, která vypadá celkem hezky. Konečně má naše postava i novou animaci, což to je určitě dobrý. Ještě jako, jestli chcete, tak se ještě tady podíváme někam do moře dál. A jak to vypadá takhle. Teď konc, to jsem i zkoušel, se jakoby nevejdeme do jednoho bloku. Jsme velký 1,5 bych řekl, nic okolo toho.
Takže pokud byste chtěli projít slevem, kde je jakoby voda a nahoře to, tak to by se vám mělo povést. A takhle to tady vypadá v moři. Jsou tady právě tuhle ty řasy, které dáme se třeba survival. Game mode. Survival. Tak pokud je vytěžíme, vypadá nám právě tuhle ty řasy, o kterých jsem předtím mluvil. Což je celkem hezký, akorát tak. Což určitě bude hezčí moře, takže to beru. Dále se podíváme na bloky, co byly přidané. A první jsou... Tadyhle vidíte, že už ničí její vajíčka. Aby se nemohli narodit další. Nevím, proč nemají všichni rádi želvičky. Takže jsou hezký. Nemáte rádi. Tady jsem ještě schoval nějaký oblesk. A takže tady máme nové bloky a tady taky. Což je na nich je i tenhle. Takže tadyhle máte ten Dark Prismarine. Potom je tady Prismarine Brick, myslím. Jo. A on je tady normální Prismarine. A z něj tak jsou sleby, schody. No, jste znali jenom bloky. A takhle jsou tady už i schody a sleby. A chci vám ukázat, že myslím, že už to bude ještě ne, ale schody už to prostě vypadá, jakože už tady voda není. Takže jakoby už tam nejsou ty zabuglý částky. Ale pořád u fenců to funguje tak jako dřív, takže ještě se s tím musí poprat. Dále tady máme strip, různý dřeva, který jsou právě strip, což to je jakoby bez skůry, že jsou mežo klady a tako je můžeme jakoby odřezat sekerou. A to tak, že tadyhle máte nějaký strom takhle a vy k němu přijdete a kliknete pravým a takhle odřezáte kůru a chcete z něj tohle dřevo. Což to je už taky hezký, nový design, nějaký nový věci. Ronny, nekouří kafínčku, protože je do videa, víš? Mám se tohle můj pes. A dále je tady ještě další mob, který se spawnul, tady se znovu spawneme. Jmenuje se Phantom a je to mob B takzvaný, který byl tady se právě na Minecraftu, myslím, že to bylo, jo, bylo to na Minecraftu, ne? Tak tam se vybírají mobové, a lidi se vybírají moba B. A to je přesně tenhle. Takže, tuhle ten mob na vás zaútočí, pokud dlouho nespíte. Pokud strašně dlouho nespíte, tak se to určitě vyplatí, protože když vlastně vylezli někde z jeskyní a nespali jste strašně dlouho, tak vás tuhle ten mob se vám zase spavne ve vašem světě. Zatím z něj padá kůže a ze želv padá mořská tráva. No, takže dále. Mluvám se střed, už jsem tady zpátky. Ale tak si ukážeme naše věci. A to je právě Turtle Master. A to je, když dáte želví, tak nevím, jestli skýt nebo želví jelmu do poušnu. Udělá to efekt, že to jakoby zesiluje. Takže dávám to sice slowness. To je čtyřka, ne? Už jsou jo, to jsou čtyřky. Máte tady Resistance 4, anebo, ale zase Slowness 4, tak je tady Slowness 6 a Resistance 6 a zase to stejný. Tady to jsou Turtle Mastery, to jsou tady nový poušny, to jsem tady asi vzal dvakrát, co? Já jsem vzal asi dvakrát. Takže dále. Se tady podíváme ještě trošičku možná do moře, tak. Takže nová animace, všechno jsme si skoro shrnuli. A dále se tady podíváme na novou zbraň, na kterou jsem se nejvíc těšil. Když tak tu a to se dělá stejně, když jste dělali tlačítko, tak je to stejně jako děláte tyhle bloky.
OK. Tady využijeme. A poslední, kterou tady máme, je nová zbraň a tou je trident, což je trojzubec. Dá se házet a dá se normálně bojovat. Tady si uděláme 9 atak damage, 1,1 atak speedu a drží to normálně v ruce. A když máte do druhý, tak si můžete házet normálně. Takže normální by se zasek do země. Ale tady enchant, který mi dělal loyalty, který se k vám tak vrátí, má to celkem hezký efekty. Potom zda, když je bouřka, tak toho využijeme. A říkáte, ne, nebože zbělá. Tak a vletí do něj blesk a je takový divný zvuk. A bum. A potom ještě se dá také odpalovat pomocí něj. Což to myslím, že je channeling. Jo, to je channeling, podle mě. Nejsem s tím přesně jistý, moc se tím enchant tak ještě nevyznám, je to pro mě že nová věc. A řekl bych, že se dá i pro vás. A dále, pokud, tak ho si dělám rovně a nehybu myši a máš tu shift, tak je vidět, že se vám i ten obraz trochu sníží dolů. Když to bylo trochu jinak. Takže tady se nám už to vypeklo. Můžeme se dát survival. Prostě píšu moje. Emote, survival, enter. Tak, teďko se zkusím zaběhat a uvidíte, že to... Je. To jsem úplně nechtěl. A uvidíte, že to ubírá půl hunger baru. Jste mi věřili. Tak, bum. No vidíte, jak moc je účinnej. Takže jo, už jsme zpátky, to mohlo se za menší střih. A tak už máme tady mý hunger baru. A nyní, takže jak si říkáte, tak to ubírá půl a jde se to hodně rychle. Takže moc taky je to i celkem účinný, se dá říct. Takže, když tak, ubírá to úplně normálně full damage, když to také vyhodíte. Proto se to využívá ve vodě. A to je přesně důvod, co tak nemá dělat. Třeba jsem to vrátilo. Vrát se ke mně, můj trident, proč tady lítáš? To je jedno. Je pro toto video všechno, takže já se s vámi loučím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a zatím ahoj.